A teď něco o vás pro vás. Naše příběhy nejsou nijak výjimečné a někdy trochu bolí. Možná jste si na něco podobného už zvykli. Sociální sítě jsou toho plné. Velmi často se dokážeme smát někomu, koho ani neznáme. Možná je na čase udělat něco víc, než zavírat oči. Tohle je Eva. Eva je vším tím, čím není její okolí. Miluje ticho, nenosí značkové oblečení, ráda čte tlusté knihy a její svět je ten vysněný, co má v hlavě. A tady je to úplně jinak. Tyhle holky nemilují ticho, oblíkají se vyzývavě, nečtou tlusté knihy a jejich svět je tady a teď. Zdánlivě se neděje nic divného ani nic špatného, ale pozor, co není, může být. Hele, ten je Evičky. Ale no tak, holky, to se přece nedělá. Jaký má hesl? Zkus třeba datum narození nebo něco takového. Ne. 1.24? Ne. Počkej. Jo, mám to. A teď do galerie. Jo. Máte nějaký kytky, to je blbá, proč si fotí kytky? Koukej na tohle. O můj bože, ona tady má fotku pod prsem. Tak to pošli klukům a dej to na Facebook. To se bude líbit, tak maximálně nějakým úchylovi. Maj to tam. Mobil je parádní věc, umí spoustu skvělých věcí. Ale na druhé straně taky s ním můžete někomu i ublížit. Ty vole, to je naše Evička a Bestrička. Ty vole, to je fakt ona. Evička, Bestrička, Evička, Bestrička, Evička, Bestrička, Evička, Bestrička, Evička, Bestrička. A nemáš tam nějaký porno? Tak aspoň jeden ze spolužáků si zachoval tvář. Lidi dovedou být krutý. Dneska jsme se trochu mrkli na média. Snad už víme, že ne všemu, co nám někdo naservíruje, se dá věřit. A taky, že ne všechno, co tam sdílíme, patří na veřejnost. Jak to děláte vy? Třeba je čas něco změnit. Tak, to je dneska všechno. Dnešní rychlej take-off končí. Tak ahoj.